Takže zdarec. Zdravím všechny fanoušky Minecraftu. A budeme hrát Pocket edici na mobilu. Let's play, single player. A budeme dozdělávat naši Netherward farmu. Takže já vás tady zdravím. Já mám trochu prší. Takže budeme dodělávat přesně tady tohle. Když se podívám. Od minule jsme toho moc neudělali. Spíš nic jsem neudělal od minule, takže budeme muset natěžit nejdřív dřevo. A pak se teda vrhneme do toho, do stavby teda střechy. Takže sepneme. Do toho druhého pohledu. No a jo, tady jak vidíte, tak se nic nezměnilo. Jo, tady to musí vyrůst, takže tady nemáme co řešit. Zkusíme se jí vyspat. Je tady docela tma, tak uvidíme. Jestli se nám to nechá vyspat nebo nenechá. Vidíme se tamhle ve věži, protože budeme potom pro dřevo, nakoupíme nějaký dřevo. Pokud už nám vyrostlo. A přiděláme nějaký stromečky. Spadne možná noci, tak bohužel. Tak je tady bohužel jenom tma. No, tady máme nějaký stromečky ještě. A já bych teda chtěl no nějaký ten boumíl, bohužel o co ho nemáme, tady tak uvidíme teda kolik nám tady toho vyrostlo. Ale vypadá to, že docela dost. Tady už nějaké mačky jsou, takže můžeme tady opět nakopat. To problém není. Tak. No a uvidíme, kam až se dostanem. Tak. Asi bych neměl rovnou sadit, by mělo, byla možnost, aby to vyrostlo. Takže teda odrostlo, abych mohl pozbírat nějaký ty saplingy. No a uvidíme. Tak, ještě zkusíme tady ten. Tak, tady. Kolik budeme mít teda již těch. Tak.
No. Takže máme tak. A jdeme tedy tak. Myslím si, že to stačí. Zatím. No a teda takže tady si vrátíme tyhle ty. Půjdeme teda. Ještě jsme se mohli zkusit, teda jestli půjde se vypadá, asi ne. Asi jen prší. Pak je pouze v noci. Takže bohužel. No, nemáme ten, takže potřebujeme si stát tady těch scaffoldingů. Nemáme scaffolding. Tak. No a vezmeme si tady ten crafting, který si pak vrátíme zpátky a nemusím tam no a crafting a uděláme si teda nějaký schody, jo. Určitě budeme potřebovat. Ono ještě i tam někde nějaký byly. Ale to nevadí. No a já bych teda ty schody přemýšlím, jestli bych hledal takhle. Ale tady asi ne. Tak, podíváme se, jak to vypadá tady. Tady budu muset dodat teda ještě ty prkna. Tak. Takhle. No a
Tak. No. Takže. První. Co zkusíme z druhé strany? Tak. Přestává nám trošku pršet. Je něco špatně. Já bohužel nevím co. Ale jo, tohle. Tak to takhle, takhle. Tak.
to nám nějak nevychází, jo. To není dobrý. Moment, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, no. Tak to mělo být OK. Jedenáct. Ještě jednou, no. Tentokrát začneme takhle. Ale ne. Musíme kousek výš, tak. No a... No, tak to by mělo být.
část. Takhle. To by mohlo jít, no. A teď teda. No. Tak ne. Tak to zmizne. Dobré. No a uděláme teda tu druhou. Stranu. Tak to mohlo stačit. Teď teda takhle. Určitě ne. Takhle. Takhle. Tak tady taky dáme takhle. A můžeme jít dolů. No, a zkusíme to z druhé strany.
Tak. No a no. Tak uvidíme, kolik toho tady vyšašíme. No.
Máme po dřevě. Máme po dřevě, takže můžeme jít kopat znovu dřevo. A teď jsme se chtěli podívat, jak to bude vypadat ta střecha. No, myslím, že to bude OK. To nebude tak hrozný. Tak. No, nevím, co s tím počasím tady budu dělat. Pořád tady prší. Tak, podíváme se, tady máme schody. Tak ty si určitě vemem. Chcem tady prodat tohle dřevo. Ale tak.
No. A No, spíš najdeme ty sazenice. Vypěstujeme strom. A jsme nahoře. Jsme nahoře. Takže nakopat strom. Thank you.
jestli takhle poradíme s tím slem. Jsme dole. Tak. No a můžeme. Teda tady vložit do truhly něco. Protože. Máme trošku málo místa, takže tak nějaký dřevo máme. Tak vylezem nahoru. Tak.
by mohlo být. To by měla být střecha. Takhle. Uvidíme, jak bude vypadat tady odsud. Tak tady něco pozbíráme. Tady ještě něco je. Asi moc ne. Ale jo. Jsme v podvíry, takže musíme vylíst. A já myslím, že dobré. Já myslím, že dobré. No a zkusíme teda najít nějakou tu bílou vlnu. Postavit tam tedy. Tady ale žádná není. Tady jsem žlutý pískovec. Tady budou ty ne. Takže zkusíme jít jinam. Máme schody. No, tak ještě zkusíme jít tady dovnitř. Tak tady máme 18 kousků bílé vlny. Tak ty si vemem. Určitě. A tak. Máme opravdu málo. Tady určitě nebudeš, tak. Děláme si nůžky, jdem stříhat ovečky. No a dívali jsme ještě dělat mohli mít automatickou formu. Taška. No, ale
Takže na kolonu máme. Můžeme teda vyrazit. Na chvíli. Takže. Tak, to by mohlo být. Určitě to bude muset vyplnit z druhé strany. No a tam okna, jo. No, všechno to ještě vyrostlý není, takže ještě máme čas. Tak. No a to bych pro dnešek asi udělal všechno. Takže tady bych to určitě odkopnul. No a myslím si, že dobré. Je to sice takové jednobarevné vždycky, ale to nevadí. To se ještě může doladit. Takže myslím si, že domeček se podařil docela i. Jo, já myslím, že je to dobré. Jo, že to nevypadá špatně. Uděláme tam tmavé ohraničení. Máme si nějaký hodně tmavý dřevo a ten roh uděláme úplně tmavý. A bude to lepší, jo. Prostě takovýhle dekor udělat, aby to bylo prostě tmavý. Tak nějaký tmavý dřevo seženeme. No a jo, třeba tady je to tmavo světlý, jo, rozdělený. Jo, tak tady by to mohlo být úplně tmavý, takhle jak ten vrch. Tam samozřejmě chybí ještě slabý nahoře, ale ty bych chtěl taky tmavý, takže
Tam se teďka může něco spounout nahoře. Zatím ještě. No, ale myslím si, že dobré. Myslím si, že domeček bude vypadat dobře. Takže se s váma pro dnešní den rozloučím. Takže takhle od našeho domečku. Takže asi tady odsud, tak. Takže zdarec a uvidíme se u příštího videa.